spát, děti, tady Minecraft nenajdete. Čus. Já vás vítám u dalšího mého videa na novém channelu YTV Gameplays, ale budu se už ve videích představovat jenom jako Whitey, protože říkat vždycky YTV Gameplays by trvalo hrozně dlouho. Dneska bych chtěl ještě tak mluvit jako o těch plánech do budoucna na tomhletom channelu zrovna. Na tomhletom channelu plánuju vydávat let's playe, který jsem nevydal na svým, nebo na našem dohromadném channelu na Wii Gameplays, tady to budete mít. Na Wii Gameplays a budu tady natáčet častěji, mnohem častěji z vlogy, protože když je hodím na hlavní channel, tak jak se tam střídáme 4 lidi, tak než by se ten vlog zveřejnil, tak by všechny informace, co jsem chtěl říct, už by dávno nebyly aktuální. Takže přesně proto jsem si založil ten účet, abych se mohl házet random vlogy. Je to fakt, prostě napadne mě, hele, že bych dneska udělal vlog? A vlog je na světě. Jo, natáčím na webkameru, jak můžete vidět. Webkamera nemá špatnou kvalitu, si myslím, takže to není zase tak hrozný, doufám. Ale nebojte se, budu rozhodně natáčet na foťák, až ho budu mít zase při ruce. Tak, no, tady dělám nějakou nápadnou reklamu na Assassin's Creed, ano. Plánuju udělat asi obnovit let's play na Zaklínače, který jsem dělal na tom na Wii Gameplays, ale zrušil jsem to, nevím proč jsem prostě přestal. Natočil jsem jenom 3 díly, takže rád bych to natočil znova a dotočil to až do konce a uvidíme, jak to půjde. Také bych rád pro všechny lidi, protože to budu házet asi na oba dva účty tady tohleto, tak pro všechny lidi, co mě rád, rádi koukají z Wii Gameplays, bym dali zároveň odběr i nám, teda mě, do Whitey Wii Gameplays sem na ten channel, teda ne na ten channel, prostě budete mít tady takhle tabulku. A přesně tam dáte mi ten odběr. Prosím. Koukám vám do duše. A to se fakt, že byl hrozný hovna. A protože vám nechci ubírat moc času ze života a chci, abyste si ten den užili tak trochu. No, den. Dobře, venku už je sice tma, ale to nevadí. Tohoto video zveřejním samozřejmě co nejdřív a doufám, že ty začátky nebudou tak pomalý, jako byly na Wii Gameplays, protože už si myslím, že nějaký fanoušky mám a že když je upozorní na to, že mám nový channel, že by mohli odběr dát. Dneska jsem nějaký celý reklamní, tady Assassin's Creed, tady Big Shock, tady suchá růže za mnou. Neměl jsem to srdce na to jí vyhodit. Ale zpět k tématu. Plánuju sem házet často vlogy, co mě prostě napadne zrovna udělat, absolutní kravina třeba. Nemusíte se na to koukat, prostě jenom co mě napadne a já rád kecám do prázdna, budu si sám se sebou, jsem Magor a takovýhle. Budou tady let's playe, který nezveřejním na Wii Gameplays účtu, takže vlastně budete mít tady víc ode mě než na Wii Gameplays, protože na Wii Gameplays se střídáme 4. A třetí věc, budu sem házet challenge, ano, budu jako každý český youtuber pomalu budu dělat challenge a začneme s Ardivem asi s Chubby Bunny challengem, protože už na tom sedlo hrozně dlouho a chceme zjistit, kdo z nás je větší negr a má větší hubu na marshmallowy. A naposled čtvrtá věc, budou to různý funny videa, nebo budu se snažit být funny, budou to třeba kompilace nějakých kravin, jakože třeba nevím, z nějakých hry, prostě nějaký momentky, nebo ty gaming tributy, prostě nějaká hudba a do toho sestřelený různý videa. A nebo prostě třetí z těch videí, z těch z těch random videí, z těch funny videí, tak z toho bych natáčel něco jako vlog, ale se zaměřením, ne vlog jako vlog, že začnu kecat, jo, dneska bylo hezký počasí, jo, fajn, ale spíš takový jako na nějaký téma, třeba, ne jako, tak jsem tady myslel jako na téma budou ty vlogy, ale je to myšlený tak, že to bude mít nějaký pointu, nějaký příběh, že to bude spíš video s příběhem, tak bych to pojmenoval, jako videa s příběhem, chápete to, doufám, třeba nějaký minifilmek, ale to bude až za delší dobu, protože když sešenu ten foťák od mámy, to bude trvat hodně dlouho. No a já si myslím, že... můj loket.
No a já si myslím, že pro dnešek by tohoto z tohle vlogu stačilo. Sebral jsem vám ze života asi 3 nebo 4 minuty, já nevím, jak dlouho natáčím života. A doufám, že jste tak moc nestratili, jak si myslím. Že pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud se vám nelíbilo, můžete dát dislike. A pokud se vám moc moje videa líbí, můžete mi dát odběr. A kde jinde najdete odběr než tady. Tak a já se s váma loučím a zatím čus!